My jsme se rozhodli, že uděláme takovou malou cizineckou sondu. Pozvali jsme si 4 cizince, kteří žijí v Čechách, abychom se jich zeptali, jak se jim tady u nás žije. A já jsem si vzal takovou posilu svoji manželku, protože moje manželka výborně vaří. Já myslím, že přes jídlo se lidi setkávají úplně nejlíp a nejrozuměji, protože kdybychom měli s cizinci mluvit třeba španělsky, anglicky a srbsky, tak by nám to nešlo, takže budeme mluvit česky a budeme k tomu trošku vařit. Já moc mluvit nebudu, protože David mi zakázal mluvit, řekl, že já můžu jenom vařit. No mě to napadlo, že je to takový hezký poznat ty jiný světy přes jídlo. To je nám takový nejbližší, že jo? Takže máme tady 3 ženy, jsou hosti. Jeden muž, takže my 3 ženy budeme vařit, já to zabiju kachnou českou. No a budeme mít nějaký dál a budeme mít pitu s višněma, to se můžeme naučit, tím se obohatíme a třeba i naší kachnou tady obohatíme naše cizince žijících v Čechách. No aby to nebylo jenom o jídle, tak já se dotknu samozřejmě i existenciálních a filozofických věcí, protože já nevařím, vaření je mi cizí, vlastně jídlo nesnáším, takže já se spíš zabývám tou ezoterikou a filozofií. Tak aby ten pořad byl vyvážený, abychom jenom nejedli, ale zároveň se i něco dozvěděli, tak od toho tady budu já. Nesmím mluvit. Takže Ivono, co budeš vařit? Jmenuje se to pita s višněma, jinak abych to přeložila do češtiny takový štrůdl, jako višňový. Dobře. Z kupovaného těsta. Neudělala si čerství? Neudělala. Byla jsi líná? Byla jsem líná. To je jako u mě. Hele, a to je jakoby tradiční srbský recept, chápu to dobře? Já bych řekla, že je tradiční srbský, že možná se dělá jako i v Makedonii, v Bosně, to nevím, ale jako u nás rozhodně hodně se to dělá. No tak jo, tak jak se to dělá? Tohle je nějaký těsto teda kupovaný? To je kupovaný. Kde se to kupuje? To je ta jako ženy, myslím, že se to říká. Ta ženy? Hmm. Aha. Kupuje se to v takových speciálních balkánských prodejnách. A nebo většinou, když se jede domů, tak se to pak veze sem. Já jsem si to právě jednou koupila v takový balkánský prodejně a nevěděla jsem, co s tím, protože... No, uvidíš. No a já jsem to pomazala medem, ty pláty, jsem si říkala, to bude dobrý, to bude taková jako baklava, tak jsem to takhle pomatlala medem, takhle jsem to dala do trouby a úplně to stvrdlo. Tak no, protože med se dává, až se to vyndá z No, tak strojů. To jsem nevěděla, tak mi to ukaž, jak Dobře. Se to dělá. Já ti budu pomáhat, Dobře. Jo? A to je celý, jo? To je celý. Zatím. Jenom jako olej, cukr, takhle to házíš na sebe. Mm-hmm, mm-hmm. Dobře. Tak to je zatím celý ten. Než přijdeme na ty višně. Já jich většinu dávám 5 nebo 6 těch plátků. Vyděsilo tě české jídlo, když jsi sem přijela? Nevím. Na začátku? Na začátku jo. Jako, myslím, ty hospody, tak jestli to tak můžu říct. Aha. Ale pak se to zlepšilo. Abych řekla před pandemií, že ta pražská gastronomie byla na velice vysoké úrovni. A před těma 20, co jsi říkala, 29 let, 29, že jsi tady? Tak to bylo, že jo, smažený sýr, tatarka a obloha. A to bylo málo. Bylo takový mastný. Hele, a je něco, co jsi jakoby vůbec neznala? Jako něco českýho? Já jsem jako urbanista a pracovala jsem na útvaru rozvoje města a my jsme tam chodili, že jo, do té jídelny. A pak jeden den tam byla taková červená polívka, že jsme měli stejnou polívku jako všichni a jídlo jsme si vybírali ze 3 jakoby jídel. Jasně. A pak byla taková červená polívka. A když řekli, že to je z vepřové krve, tak jsem málem omdlela. Že... A to jsou višně, jo? To jsou višně. Tak to se teda v Čechách jako z višní se, myslím, moc nevaří. Jako z třešní se dělá bublanina a tady ty věci. No to je z višní, můžeš taky udělat bublaninu. Kdo má rád sladší, tak dá víc cukru, kdo má rád míň sladky, tak dá míň. A my dáme víc. My dáme protože víc. Protože podle mě jsou višně kyselí. Ale nesmí to, ten cukr přebit, jako tu chuť ty višně. Můžeš tam dát jabko, můžeš tam dát prostě cokoliv, co ti chutná. Tak. Ještě to potřebujeme olejem. Všechno taky rukama.
a dáme to na 35 minut na 180 stupňů. Tak. Pita s višněma. Tak už to máme hotový? No, to je hotový. A jíst to můžeme už rovnou? Až to trošku výst, jenom by se spálila. To je jak, podle mě jak karamel, víš, takový. A on to těma višněma. No. Tak jo. Tak. Takže pita s višněma. Pita s višněma. Srbsko. Je Sika z Kolumbie, říkám to správně? Ano. Přímo z Bogoty? Ne, nejsem ne. Přímo z Bogoty. Ne. Když se podíváte na mapě, ano. A tam uprostřed, tam, kde dáváte prsty, uprostřed, odkud jsem, od tam jsem. Jo, a jak se tam jmenuje? Tam se jmenuje Ivagi. Ivagi, takže z Ivagi. Vy jste jakoby pěstitelé kávy? Ano, my jsme hodně známi ohledně kávu. My jsme třetí producent kávu, nezbíjete tětka. První je Brazil, druhý je Vietnam, ano. A pak je Kolumbie. A jo, u nás jsou hodně lidi, kteří to... I taky, pokud jsme producenty, taky jsme konzumenti. No. My Češi taky pijeme hodně kávu. To je země, že třeba Poláci, Rusové spíš čaj, Poláci herbátku říkají. A my vždycky, když chceme někomu udělat radost a přijde na návštěvu, říkají, dáte si kafe. Říkají Češi, jo, takže a kafe znamenalo u nás takový to logrový, teď už máme ty presíčka, už je takový vyvoněný a samozřejmě s tou kávou jsou spojený i krásný zážitky, že člověk pije černou kávu, že se tak uvolní, uklidní. A jak tady dlouho žijete? Jo, už bude, v Saři budou 6 let. 6 let. A jo, tak jsou mluvíte, moc smyslivý. Mluvíte hezky česky? Snažím se, jistě. Je to krásný, já vám rozumím. Kdybychom mluvili anglicky, tak byste zase nerozuměla vy mě. Jesiko, to znamená 6 let a pracujete tady jako co? Jako, jaký máte povolání? No, já teďka studuju, já jsem přijela jako studentka, vládní stipendistka a teďka dokončím na vás ujít a pak začínám pracovat doufám. A co studujete? Studuju mezinárodní rozvoj. Mezinárodní rozvoj. Mhm. Tak to je krásný. Tak... Jo, to a chcete tady dál žít? Ano, jaksi. Zatím se to milují, takže doufám, že Češi se budou. To znamená, že byste nás hodnotila spíš pozitivně, jakoby, zemi? Jo, pozitivně, jo, hodně. Pozitivně. Jako, já zatím jsem neměla žádné špatné zkušenosti. Vím, že některé kolegy vždycky říkají, že jsou nějak přísní lidi, ale pro mě to nebylo tak. To rád slyším, protože my jsme měli celkem početnou emigraci jako v roce 48-68 a když teď utečenci přišli do Evropy někteří, tak v některých místech v Čechách byl trošku problém, že lidé se proti tomu bouřili, protože všechno, čemu nerozumějí nebo že ty lidi neznají, tak se jich trošku bojí. Takže vy jste neměla nikdy takovouhle smutnou nebo špatnou zkušenost? Zatím ne. Ne, já jsem tady ráda a jako pokud se domluvím česky, vím, že to je jako dobrý, ale někdy jsem měla možná problémy, že Češi, protože neuměli anglicky, například nebo španělsky, což já mluvím úplně skvěle, oni se nějak jako nestyděli, ale prostě nechtěli se mnou se bavit, ale jen to bylo kvůli tomu, že jsou kvůli bariéra, bych řekla, bariéra. Ale jinak jako... teď mě rozumí i vy, rozumíte i vy, takže... Já vám rozumím krásně. A nechybí vám moře? Já jsem přímo jako z hora, no. Takže moc ne, jak Kolumbie je velká, takže u nás trvá to dlouho, než se dostaneme k moři, takže pro mě kolik to hodin není... jedete autem k moři? 12 hodin. 12 hodin, tak to je jak u nás. To je jako, ano, přesně tak. To je pozoru. Ale my jsme ve stejné země, no, takže vy si musíte nějak dostat. A nestýská se vám po rodině, když jste takhle? Třeba tady? Oni vždycky říkají, kdy se vracíš, kdy se vracíš. A já říkám, no, někdy, brzo. Když jste sem přijela před 6 lety, nebo přiletěla, tak ten první týden bývákový asi nejtěžší, co se týče aklimatizace, zvyknout si na jinou zemi, jiné lidi. Co se vám vybavuje při té vzpomínce? Jo, já jsem měla, jak bych řekla, jako stěžství. Já jsem přijela studovat češtinu na Karlově. A tam byli, jako se mnou studovali, taky cizinci. Takže to bylo takový bratelský, já jsem se nemohla první týden jako dostat do české atmosféry, takže to bylo pro mě první týden, ale pak to přišlo. Jo. A mám historku vtipná,
že je, my jsme se učili matiku. Aha. Se španělštiny, z angličtiny do češtiny. No. A ten učitel se na mě právě, odkud jste? Jsem z Kolumbie. A prosím vás, jak maluje na tabule křipka. A se ptát se na mě, jak se tomu říká česky? Ale já nevím, jestli to smím říct. No, klidně. A já říkám, no, je španělský. A já říkám, no, to se říká kurva. A to byla asi první vzpomínka, co si po... Tak to je krásný, tak to samozřejmě můžeme použít tohle. Já myslím, že každá kuchařka česká kachnu s bramborovým knedlíkem dobře zná, takže toto je recept pro cizince, který mají rádi knedlíky a chutná jim pečená kachna. Nevědí, jak udělat knedlíky a úplně... jednoduchou pečenou kachnu. Takže tady jsou půlky kachny, můžete použít i celou, to je úplně jedno. Jenom to rychle osolíte pořádně, okmínujete a to je vlastně, co se týče kachny, jako úplně všechno. Akorát jí podlejete vodou a dáte jí píct. Samozřejmě dá se kachna pít třeba takovým tím pomalým pečením, který je teď moderní, že třeba trvá 6 hodin. Já na to nemám nervy. Nemám na to čas a bojím se trouby strašně, že třeba se nevypne, když má. Takže já kachnu peču normálka tak jako 2 hodiny. To zvládnu na nějakých 180 stupňů. Proto říkám, že s kachnou, jako pokud se s tím nechcete hodně mazlit, tak s tím není moc práce. S knedlíkama je to maličko horší, ale ty přijdou na řadu až za chvíli. Takže sůl, kmín... pro cizince, žijící v Čechách. Tak kmín normální, ne římskej. To je asi podstatný s tím, to myslím moc dobrý není, to jsem jednou spletla a bylo to příšerný. A tu normálně podlejeme vodou a dáme do té touby, jak jsem řekla, tak zhruba 2 hodiny na 180. Já to dělám tak, že jí peču hodinu a půl a na tu poslední vlastně půl hodinku jí odkloupím, aby se tam udělala taková ta dobrá, pěkná, křupavá kurčička, jo? Je to podle tý vodou, tak snad akorát, možná to hlídejte, někdy se ta voda rychle vypeče. Zakopit a dát do trouby. Než se upeče kachna, tak se dáte vařit brambory a brambory normálně úplně ve šlupce neloupat, dát do vody, nevím co, 20 minut se vaří brambory zhruba tak a to je celý zatím to kouzlo, jo? Z těch brambor potom budou ty bramborový knedlíky. Tak mým dalším hostem je Sergej. Sergej, to je pita neboli česky višňovej štrudl, to vždycky říkám svým hostům. Sergej, jak dlouho tady žiješ v Čechách? A tak 8 let, už možná 9, no, už ta tvoje. A proč jsem přijel? Co tě sem táhlo? Přijel jsem studovat, ale měl jsem na výběr několik států. Jo, to byla Kanada, byla to Malta a bylo to Česko. Tak přiznám se, že Česko bylo jedno z nejlivnějších těch států a zároveň ten jazyk, jo, protože čeština je mnohem blíž k ruštině než angličtina. Takže asi byl to jeden z těch důvodů a vůbec tam neletuju, jo. Předtím, že jsem byl v Praze jako turista, tak jeden den asi projezdem. Ano. Jo, a přiznám se, že moc se mi tady nelíbilo. Jo. Zamiloval jsem do Česka už potom, až jsem nestěhoval. Studuješ něco ještě furt? Ne, už jsem vystudoval. A co jsi vystudoval? A jsem studoval na ČZU a studoval jsem pěstování rostlin. Pěstování rostlin? Takže a pracuješ tady jako někde? Jakoby... Pracuju, ale jako realitní makléř. Pěstuju jenom doma na okně, mám rajčata, mám ananasy, mám takové citron. Realitní makléř. No to je zajímavý pohled. A chceš tady zůstat jako dál? Nebo se vrátíš domů? Do Ruska nechci. Určitě. Mně se tam nelíbí klimat. Jo, a nějaké politické věci, s kterými nesouhlasím. Já nevím, jestli já chci zůstat. Minimálně dalších 5 let tady plánuju zůstat určitě, ano. Ale mám sen bydlet někde u moři. No, tak to je škoda. No, tak protože praotec Čech u Řípu to tady takhle rozhod. My jsme moře mývali, ale už ho nemáme a už ho asi nikdy mít nebudeme, takže to se bohužel splnit nedá. A Sergej, ty ses narodil v Orenburgu? Ano, narodil jsem v Orenburgu, celý život jsem bydlel tam. Jenom aby jsme tak jako by to umístili nějak, to je někde na hranicích s Kazachstánem? Ano, je to tak...
kuseček v rámci České republiky, mm-hmm. to se nedá, protože ano. to je tak jeden den já cesty, jo. ale v ruských mm-hmm. velikostech je to kusek. Tak to znamená, že v češtině si studoval tady, ano. jo, takže čeština ti nedělala problémy? No, přivní pár let, mm-hmm. to bylo docela problém. Jo. Já přiznám se, že jsem přišel studovat český jazyk na začátku a byl jsem špatným studentem. Mm-hmm. Já jsem chodil na lekci jenom těch, které byly jsou venkovní a aha. že jsme spíš bavili s Čechama. Jo, mm-hmm. na tě písemní lekci jsem skoro nechodil vůbec. Jo, tak proto do té cítím ten výsledek. Jo. A to je v pohodě, já tě rozumím krásně. My jsme se jako děti učili rusky, já jsem ještě z té generace, kdy jsme měli 8 let ruštinu, takže mm-hmm. v azbuku umím taky ještě pořád si to pamatuju, že vdruk achotník vybigájet priamo v zajčika striljájet, pif paf, ojojoj, ubigájet zajčik můj. Tak to je moje ruština. Ale myslím, že máme blízko k sobě i tou řečí, nebo to. Zdá se ti tady ta politická situace přehlednější než v Rusku, třeba u nás v Čechách? No, co se týká svobody slova, ano. Mm-hmm. Jako myslím, že to je v podstatě v současné době to hlavní problém mm-hmm. v Rusku, že i při tom, že ty vůbec nevíš, co můžeš říkat a co ne. Může být úplně nepoliticky nějaké věci, které mm-hmm. netýká mezinárodní politiku nebo vlastně pana Putina nebo kohokoliv jiného mm-hmm. a za to ty můžeš dostat pokutu nebo nějaký jakýkoliv trest. Ano. Jo, což tady občas si divím, jak jste tady na tom svobodně, jo, co si píšu třeba na Pražském hradě občas a tak dále. Ano. Tak ano. V Rusku by to ani náhodou nemohlo stát. Tenhle druh humoru by tam neobstál. Ano.